Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Mužka Hadr. Takže vás vítám u speciálního útoku na RO2 blabla. S mikrofonem je zde z 12 minut, to byl trapas, tak znovu doufám, že dneska zase bude něco takového. Vyberem si Němce pro změnu. A machine gunner. Dobře, zkusíme to za snipu. Pak si to prohodím. Vůbec nevím, která bije. Potřeboval bych se dostat někam vejš. Koť možná. Dostanu hetku hnedka. ...75 metrů na Bčko, tak zkusíme Bčko nejřív. Teda asi tudy se tam nedostane. Stejně jak motám, zase omlouvám. Takže aspoň běžíš správně. Bych to chtěl přelíst, tam ono to nejde. Koukám, lidi umírají, já jsem si ještě nevystřelil. Jo, poles. Dobrý. Ty vole, tam jich je, hej. To bylo ofous. Přitiskni se, ne? No! Kde seš? Jo, ty nejseš můj, že? Nebo jo? Já si je pletu, omlouvám se. Budu tady kempit, to je nejlepší. Já chci taky nějaký kuře. Tyhle. Jak mám člověk poznat, co je moje? Vyšly náboje. U druhého prvního. Jseš můj? Tak a už jsem to schytal. Ale jako pět za kempení není špatný, ne? Aby nebyl masery z 12CZ a labá. No dobrý no. Takže hraju za Němce, jak to má člověk poznat, že? Takže jsou tady celkově tři body. Tři záchytné body. Tři obsazovací body. Tři jogurty, tři másla. A přidáme vejce. Všechno to zamícháme.
a vložíme do trouby na půl hodiny. Kam běháš, ty vole? Tamhle se, tam jsou, ale tam já nejdu. Počkej, tam Bčka. Jak se podívám na mapu? Jaha, dobře. Takže. Teď jsem zabloudil úplně, že? Já bych chtěl do nějaký výšin. Výšiny. Ten asi nebyl můj, že? Ticho tam. A tady je něco velkého. Ty vole, tma je tady jak na psím čoudu. Ty vole, to je... Ty vole, já ho netrefím, ne? Samozřejmě, že po mně půjde teď, že jo? To jsou ty blbý schody. Stejně na něj hezky počkám. Ale na něj nebudu čekat, budu se snažit jako zase sejmout, že? Ty jo. Tak si pro mě přišel. Sedm, takže jednou jsem tam dal. Defeat, C-čko je potřeba ubránit, kamarádi. Ty vole. Mám pořád problémy s tou myší. Ještě jsem se to pořád mě nenaučil. Na mě moc rychle, já jsem moc pomalý. Amundsen! Odkud to bylo? Já nevím, odkud to je. Já tady běhám jak steklej pes, dobře. Kde seš? Musí být tady někde nahoře snad, ne? Tyjo, to bylo dobrý. Tyjo, za to. Tyjo, jogurt. Takže C-čko nám zabavili. To už je Stalingradu. Bude hodně trvat, než se tohle naučím. Už mě to nepřipadá jako Medal of Honor, starý. Ale mulťák je fakt maso. To nekecali. Sakra. Mužka hadr. Tři zásahy, možná jeden. Ty vole, odkud to bylo? Jo, zásah. Ne, zalez. Tak to tam dobí. Můžu chytit to z jakékoliv strany, že? Jsou naši. Naši, když tam straší. Dobrý, bolševici. Jsem se tady tedy hodně naběh, dobře. Tady běhají jak králici všichni dokola, to je snadnej cíl. A já jsem ještě nejsnadnější, takže... Snadnější než ostatní. Není můj, a to není to? Tam má jeden. Bolševici, ty vole. Infantry!
Dobrý, z tyhle strany nemůžu přijít. Ten je náš. Jo, dobře. Ty jsou naši. Ty vole, jak to mám poznat? Každou chvíli to není vidět. No, tady je. Rozhodně už nikdo nebude. Aspoň teď ne. Rychle přes okno. Šajze! Utíkej! On se mi nechtěl rozběhnout. Takže zatím prohrávám, jak to tak vypadá. Verson. Strašně to škube. To přehazování kamery. Ne? Bolševici, kde jste? Ani to nechci vědět. On teď mě to koplo. Takže zase lost. Takže jo, já se s vámi zase rozloučím a zase někdy. Doufám, že se vám to líbilo, minule to byl takový průser, dneska jsem si dal 9. Takže ještě kousek, mám 17 kilo, ale nemám čím střílet, že? Tak se budu muset nechat asi vykilit. Mám granát, taky není špatný, dobře. Zkusím granátem ještě. Se proto, hošina. Ah, už mě dostali. Dobrý. Tak ale tohle už je úplně vše. Jak vidíte. Se sniperem. Z jednoho místa. Takže teď se s váma rozloučím. Dostal jsem achievement a 20 kilů.